Ahoj, vítám vás po tápecké prodejně CZ. Chtěl bych vám představit tenhle štorkovací set, který je i outvemi. Je to od firmy Aqualung Sport, kde je vybavený ploutvema Amica a maskou potápeckou nebo štorkovací maskou Duveto LX. Když si zakoupíte tenhle set, vidíte, že set je ve žluté barvě, je celý v takovém krásném pouzdře, síťovaném na vrchu na zips, s poutkem přes rameno, takže krásně máte všechno pohromadě, můžete si to přinést pěkně na pláž a jít šnorchlovat. Když si tento set rozbalím, tak tady vidím ploutve, které se nazývají Amica. Výhodou tady těchto šnorchlovacích ploutví je, že jsou na upínání za patu pěkně, takže jsou nazouvací. Můžete do nich vlézt tak, jak s holou nohou, nebo si koupit ponožku neoprenovou, pokud budete chtít nějaký teplnější komfort, a můžete opravdu použít i tady tuto ponožku a tady toto. Výhoda této ploutve je, že upínací pásek má tři pozice upnutí, takže od té nejmenší jsou tam tři pozice až po tu největší, takže opravdu je to takové variabilní na více velikostí nohou. Pásek je ze dvou materiálů, takového tady tvrdšího, tak aby ta noha a ta bodka se nebortila, a ten zadek je fakt z měkkého silikonu, takže příjemně netlačí nás na patu. A samozřejmě opatřen takovýmhle žlutým větším klipem, tak ať se nám to velice dobře nasazuje. Co se týče listu, list je menší, ale výhoda tady tohohle listu, jak vidíte tady tenhle otvor, je ten list je upevněn až kdyby v polovině té bodky, takže negativní tlak, který působí na tady tenhle list, na střed té boty, je právě kompenzovaný tím, že ten list je upevněný v polovině, takže opravdu nám to pomáhá daleko lépe při kopu a není potřeba nějakého těžšího kopu. List je po stranách vybavený takovýma gumovými lamelami, které jsou z odolného materiálu, takže opravdu jako vydrží, měkký, odolný. Jemné žebrování, co tu je, zabraňuje prolívání vody, jo, takže opravdu ta voda krásně jde při kopu za list a jde tam, kam má jít. Spodek ploutve je takový performovaný, takže opravdu zdrsněný, tak aby nám to ve vodě nebo na nějakém kamenu neklouzalo. Toč těm ploutvím. Co se týče, jak tady vidím, masku, rámečková, dvouzorníková maska, vybavená kvalitním tvrzeným sklem, což znamená, že kdyby se nám náhodou nějakým způsobem sklo rozbilo, tak se rozsype úplně stejně na takové malinké kousičky jako v autě, takže se nepořežeme. Tato maska, jak jsem říkal na začátku, je to Duveto LX, kvalitní silikon, fakt opravdu krásně těsný. Pokud si samozřejmě chceme zkoušet masku, nejideálnější způsob, jak se to správně má dělat, nasadíme lehce, přisajeme jenom nosem, a pokud nám maska zůstane na obličeji, i když zakýváme hlavou, tak máme tu správnou velikost. Takový od Aqualungu revoluční patent na upínání, opravdu mačkací tlačítko, krásně povolím a se krásně utahuju, takže úplně bezproblémové utahování. Silikonový pásek, jak tady vidíme, v pohodě maska. Šnorchl, klasický šnorchl, trubice průhledná, spodní část toho šnorchlu je vybavená jednocestným ventilem, takže pokud my se potopíme s tím šnorchlem pod vodu, nebo kdyby se nám tam dostala voda vůbec do té trubice, tak jednoduchým
fouknutím tuto vodu tímto ventilem vypustíme a můžeme normálně dýchat, což je samozřejmě paráda, nemusíme protlačovat tu vodu přes celou tuto trubici. Vršek šnorchlu je vybaven takovým obyčejným vlnolamem, tak aby se nám tam nedostávala hned voda při jakékoliv vlně. Samozřejmě opatřený klip, který upevníme na masku a krásně nám to drží. Výhoda tohoto šnorchlu, že je pevný, není tady měkká vrapová hadice, takže nám stačí se opravdu jenom do toho náustku zakousnout, lehce si ho držet pusou a nám se ten nekroutí, ta trubice, takže ani bez toho, aby jsme to museli přidělat na tom klipu, tak to krásně drží nad vodou. Samozřejmě náustek z kvalitního měkkého silikonu nemusíme mít opravdu strach, že by nám to podřelo dásně. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte nám like, co je pod videem, nebo si, pokud si budete chtít zakoupit tyto ploutve nebo tento šnorchovací set, pod videem je odkaz na naše stránky potapeckaprodejna.cz. Tak neváhejte a krásné ponory. Ahoj!